přesvědčen, že teď tedy je opravdu vhodná příležitost, abych vás jaksi požádal o ruku slečny Elišky. Teď toho máme se já dost! Ven! A vy taky! A honem! Tomáši! Sednout! Aby si věděla, to, co ti říkal ten tajemník, to je svatá pravda, rozumíš? Sednou! To, co si provedla s tím mizerným náramkem, to bylo sprostáctví, rozumíš? Sednout! Já jsem si dal hodně líbit, ale tohle už přesává všecko, rozumíš?